Dobrý den, dnes si probereme přípravu vozidla před jízdou. Základ budou samozřejmě pneumatiky, vzorek, aby byl v pořádku, a samozřejmě tlak v pneumatikách. Tlak v pneumatikách si zjistíme na víčku nádrže. Kde podle typu pneumatiky a zatížení vozu zvolíme správný ústící tlak. Pneumatiky doustíme manometrem. Předepsaný tlak. Může být rozdíl mezi tlakem vepředu, na přední nápravě a na zadní nápravě. A takhle zkontrolujeme tlak na všech kolech. Další, co kontrolujeme, tak jsou různé náplně v motorovém prostoru, a to, jestli je jich dostatek. Máme tady třeba nádobku chladicí kapaliny, je tady označeno maximum, kam až může být, a minimum, to znamená minimální hladina chladicí kapaliny. Dále zde máme nádobku na ostřikovače. Kapalina ostřikovačů je jiná pro zimu, jiná pro léto. V zimě kontrolujeme bod tuhnutí, to znamená, v kolika nám mrzne stupně. Samozřejmě kontrolujeme stav oleje v motoru. Měl by se kontrolovat na zahřátém motoru a alespoň 5 minut po zastavení motoru. Očistíme, odcvakneme, vycvakneme a vidíme, že jsme přesně mezi, to znamená v polovině. V takovém případě bych olej doplnil alespoň do 2/3 měrky. Dále kontrolujeme, jestli je dostatek kapaliny brzdové. Zase máme nějakou minimální a maximální hodnotu. Samozřejmě je to systém důležitý, tak je tam umístěn plováček s výstrahou na přístrojové desce. Pokud bych měl takové brzdové kapaliny málo, tak se mi i hned rozsvítí kontrolka. Dále můžeme kontrolovat akumulátor, jestli má dostatečné napětí. Můžeme kontrolovat zátěžovým voltmetrem, tudíž i v zátěži. Chladicí kapalinu můžeme kontrolovat její bod tuhnutí klasickým balonkem anebo nějakým refraktospektrometrem, kde zase je to kukátko, kde vidíme, v jakém, nebo při minus koliká nám ta chladicí kapalina studne. Většinou ten optický přístroj nám změří i kapalinu do ostřikovačů. Nyní si probereme kontrolu jednotlivých kapalin. Máme zde nádobku na chladící kapalinu. Chladící kapalina má určitou výdrž, co se týká trvání, a měla by se měnit zhruba každých 5 let. Nějak musíme kontrolovat i z hlediska zimního provozu, zhruba kdy nám asi tak ta kapalina zamrzne. A to kontrolujeme tady na plováčku a vidím, že by zamrzala zhruba v nějakých minus 30 stupních. Můžeme kontrolovat i refraktospektrometrem. To je takové kukátko, kde vidíme, v kolika stupních nám zamrzne na stupnici. Kapalinu do ostřikovačů můžeme kontrolovat také na bod tuhnutí, nebo v kolika stupních nám zmrzne. Samozřejmě to platí pro zimu, v létě používáme
kapalinu do ostřikovačů, aby nám smila různé nečistoty, různé pily, mouchy, co se nám nalepí na okno a tak podobně. Motorový olej. Motorový olej kontrolujeme měrkou. To znamená stav, kolik ho je. Dolíváme míčkem. Důležité je, jaký motorový olej je specifikovaný pro daný motor, jaké má vlastnosti podle nějaké normy. To znamená, může být plně syntetický, polosyntetický, nebo jestli minerální. Samozřejmě u nových vozů používáme plně syntetický motorový olej. A interval výměny nám de facto určuje výrobce, a to podle podmínek, kde se vozidlo provozuje. Když se bude vozidlo provozovat v nějakých těžkých podmínkách, třeba v Africe na poušti, ten motor je více namáhaný a olej by se měl měnit častěji. Pokud se vozidlo provozuje v mírném podnebí, jednotlivé součástky nejsou tak namáhány a i ten olej se nemusí měnit tak často. Brzdová kapalina. Brzdovou kapalinu kontrolujeme hlavně na bod paru, tudíž brzdová kapalina je hydroskopická, to znamená, že na sebe přitahuje vodu, vodní páry a tím nám klesá bod tvaru. Brzdová kapalina může mít bod tvaru kolem 230 stupňů, tím, že se nám do ní dostane hodně vody, tak se ten bod snižuje. Není problém u brzd, což jsou při brždění, brzdíme vlastně třením, tím nám vzniká teplo a není problém nám ty brzdy ohřát na poměrně vysokou teplotu, tudíž kdyby teoreticky jsme měli hodně vody v brzdové kapalině, se nám začne vypařovat a tím se nám vzdušní systém a vozidlo by nám nebrzdilo dostatečně. Brzdová kapalina by se měla vyměňovat každé 2 roky. Dále zde máme systém klimatizace. Tam je údržba předepsaná na médium neboli plyn, který by se měl vyměňovat každé 2 roky. A pilový filtr, který by se měl vyměňovat 2x za rok nebo 1x za rok podle pokynu výrobce a nebo ujetých kilometrů.